Radku, jak hodnotíš výkon svých svěřenců tenhle víkend? Tenhle víkend jsem negativní kvůli našemu sobotnímu výkonu, kdy jsme nepůsobili vůbec jako tým a dělali pořád hloupé chyby. Házeli jsme si rovej hrách na zeď v tom, že jsme pořád něco zkoušeli a zkoušeli jsme něco v útočné činnosti a ve obraný doplatili na naší taktickou nevyspělost anebo nedodržování taktiky, kdy jsme nechávali najíždět hráče na střed hřiště a oni si podávali míče a ze slabé strany chodili doskakovat a my jsme to vůbec nepokryli tady to. Takže to jsem byl fakt zklamaný z výkonu mých hráčů, který do té hry nedali srdíčko a přestali bojovat už ve čtvrtý čtvrtině tuplem. Tak jsem tu sestavu roztočil, aby to aspoň pro ty mladí, kteří chtějí ukázat svoje dovednosti, tak aby to pro ně nějak bylo. No. Takže jsme prohráli o 30, i když to bylo v poločase o 3 body. Chyba byla určitě v tom, že jsme nebojovali a nedodržovali taktiku. Dnešní nedělní utkání si kluci vzali moje slova asi trošku k srdci. V prvním poločase velice dobrá práce ve dvou pasážích hry, kdy jsme jednoznačně soupeře přejížděli. No, jdeš do šatny v poločase, upozorníš na ty chyby a nás rozhodila teďka zónová obrana soupeře, což nevytýkám tak klukům jednotlivě, ale jako celému týmu, kdy prostě nemůžeme se sehrát, že jo, ta zónová obrana nás prověří, jak jsme sehraný a jestli to chcete slyšet, tak jsme za druhou půli dali 5 bodů. To asi v basketbalové utkání s tím nemůžeme vyhrát, ale přesto první poločas, dobrá práce, všechno to fungovalo, půjčili jsme si míč na útočné polovině a bohužel prostě vyspělejší hra, kterou nemáme, nám nedovolila vyhrát. Potřebujeme se sehrát i proti zóně. Dobrý, děkuji za rozhovor.